Ve zcela novém sídlovém areálu, který v loňském roce za pouhých 5 měsíců vyrostl na poli těsné blízkosti známého kempingového areálu mezi obcemi Velká Hořebe a Drmol, se uskutečnili týdenní prestižní mezinárodní závody rádiovyštěných modelů aut v měřítku 1:6 kategorie Buggy EFRA Grand Prix Czech Republic. Evropský seriál rádiovyštěných modelů aut EFRA, který je považován za neoficiální mistrovství letošní série, první dva se jeli ve Francii a Anglii, byl z Mariánských Lázní. Vzniku evropské série EFRA se v Mariánských Lázních zúčastnilo 63 jezdců z 8 zemí, mezi nimiž nechyběli mistři Holandska, Belgie, Francie a pochopitelně i České republiky. Kromě domácích závodníků, ti tvořili téměř polovinu startovního pole, mělo nejsilnější zastoupení Holandsko, 17 jezdců a Spolková republika Německo s 9 přihlášenými, pro které byla zcela nová mariánsko-lázeňská dráha jednou velkou neznámou. Je moc pěkný, je to tady krásně a kempu je úplně výborný a ta dráha, to se dá taky porovnat mezi tím nejlepší dráha po celé Evropě, podle mě. Je to fakt krásně a výborně uděláno. Je to tady velice na špičkové úrovni, řekl, a patří tento areál určitě k nejlepším v České republice. Žáb historicky prvního závodu rádiem řízených modelů aut v měřítku 1:6 kategorie Buggy evropské série EFRA v České republice odstartoval v areálu u kempu Luxor už v pátek 8. srpna ráno polním tréninkem. Opravdu závodit se ale začalo až v sobotu po slavnostním zahájení, kdy se rozběhl celodenní kolotoč 10minutových rozjížděk. Jezdci byli rozděleni do 6 samostatných skupin. Během dne si každý startující vyzkoušel dráhu 4krát a snažil se zajet co nejlepší časy pro nasazení do nedělních kvalifikačních. Na závodníky a jejich modely čekala skvěle připravená 380 metrů dlouhá trať, hodně to písní povrchem a velice náročnou konfigurací, která od své loňské úspěšné premiéry prošla zásadní obnovou. Do 380 metrů její stavitelé vměstnali kromě dlouhé sudové rovinky 25 zatáček, jednoduchý skok a divácký atraktivní dvojskok a americkou lavici. Je to široký a je to dlouhá trať, tak ty auta mají trošku místo, aby jsme zboural společně rychle. Pak ten závod je taky, který umí jezdit nejlépe, to taky vyhrá. No. S takovou technikou se málo kde setkat v celé Evropě. Tam se zkrátka odjede závod tak, jak se připraví celé 3 dny, takže vlastně... Minutové rozjížďky určily nasazení pro nedělní program. Náročný pavouk kvalifikací a poté 8., čtvrt a semifinálových jízd důkladně prosel pole. Pouze nejlepších 5 z každého semifinále mělo šanci startovat ve finále A. Pořadí jezdců a počet ujetých kol v závislosti na časovém limitu zaznamenává u každého auta při průjezdu cílovou rovinkou automaticky počítač. Vedení přesných statistik umožňuje čip s jedinečnou frekvencí, který je povinně namontován v každém modelu. Noviny zacílejí v poslední době pozitivní rozvoj nejen v Evropě, ale také v České republice. Důkazem toho byly výsledky obou 20-minutových semifinálových jízd. To první, i přestože po částečně uznaném procesu soutěží startovat z posledního místa, vyhrál mistr republiky z posledních 2 let Pavel Schiller před dalším Čechem Dušanem Paterem. Naopak druhou, stylem start naprosto jasně opanoval přes trojích nivozenců loňský vicemistr republiky Petr Hartmann. Na start finálové jízdy, pro kterou je předepsán limit 30 minut, se společným nedělním odpoledně postavilo 10 nejlepších závodníků. Nejsilnější zastoupení mělo na rozdíl Holandsko, Česká republika a po jednom reprezentantovi měl Německo, Francie a Chorvatsko. Role startmaršála se pro finálovou jízdu ujal osobně předseda pořádajícího RCA klubu Roman Petrák. Čísel 1 se startoval v polpoziční nejlépe Čech Petr Hartmann, následovaný druhý vlastní jezdců. Prakticky od první zatáčky nedal nejrychlejší závodník dosavadního programu Grand Prix České republiky právě řízených modelů aut v měřítku 1:6 kategorie Buggy nikomu ze svých soupeřů šanci, aby se mu byt jen přiblížil. Klidnou vyrovnanou jízdou, které ale nechyběla potřebná rychlost, zvyšoval postupně svůj náskok na dalšího pořadí. Přibližně 10kilové modely Buggy než jsou schopny na dráze během několika vteřin dosáhnout až 80 km rychlosti. Každou z nich pohání benzínový motor o obsahu 26 kubických centimetrů. Závodníci Bugginy ovládají z zvýšeného místa pomocí pistolových vysílaček, z nich každá má přidělenou jedinečnou rádiovou frekvenci. Výkon motoru přenáší na mohutná zadní kola, nasazená rozhledna
průměrnými pneumatikami, jednostupňová převodovka. Velkou alchymí je správné převodování. Podle typu dráhy a povětrnostních podmínek se stejně jako u velkých aut nastavují také olejové tlumiče nebo žíhavový kol. To vše má vliv na jízdní vlastnosti modelu. Rozhodují ale hlavně zkušenosti jezdců, kteří musí po více jak půl hodiny udržet naprosté soustředění. Důležitá je rovněž zvolená taktika. Převrácené auto totiž smí srovnat zpět na kola pouze asistenti rozmístění na trati. Takovým jezdeckým chybám se Petr Hartmann dokázal až na několik výjimek v poslední třetině závodu vyhnout a navzdory snaze svých soupeřů zajížděl naprosto fantastické časy. Takové štěstí už neměl loňský mistr republiky Pavel Schiller. Ten se nejprve v první zatáčce po startu střetl s Dušanem Vaterem, pak roztrhl pneumatiku a později ze závodu odstoupil úplně. Naopak Petr Hartmann soupeře předjížděl o celé jedno kolo a několik minut před vypršením časového limitu nadělil jeden okruh u druhého pořadí Bryn Korencovi z Holandska. Suverénní stylem krátký styl zvěděl 10. srpna v Mariánských Lázních v závodě EFRA Grand Prix Czech Republic rádio 4 modelů aut kategorie ligy ministr republiky Petr Hartmann. Druhý skončil se ztrátou jednoho kola Holanďan Brit Renten. Třetí Němec Michael Kess a čtvrtý Francouz Pascal Contempo ztráceli kola 2. Dařilo se, auto si jelo opravdu perfektně, jsem chtěl a nevím, co by tomu rádi, takový výsledek jsem si důležitě nedostával, ale jsem zkušeně jsem byl pan první místo, tak si to přidal s Pavlem Schillerem a toto opravdu je nás. Já jsem spokojený, celé závody na perfektně připravené dráze. Určitě bych to jsem chtěl ještě vrátit. Konečným výsledkem spokojený nemůžu, ale po problémech, které jsem měl v semifinálové týdny, je to nakonec dobrý výsledek. Třetí místo v historickém prvním závodě Evropské série EFRA právě v modelích modelů aut v kategorie 3 vybojoval německý jezdec Michael Kess. Během 30 minut dokázal obkroužit 39 kol. O jedno kolo více stačilo Bryn Korencemu z Nizozemského království na druhé místo. Vítěz Petr Hartmann z RC Sport třetí ujel v limitu 30 minut 41 kol, tedy neuvěřitelných 15,5 km průměrnou rychlostí přes 30 km v hodině. Desítky dobrovolníků a členů Auto RC klubu Mariánské Lázně se při velké mezinárodní premiéře ukázali v tom nejlepším světle. Všichni závodníci, kteří se EFRA Grand Prix České republiky v Mariánských Lázních o víkendu 8. až 10. srpna zúčastnili, slíbili, že se do zdejšího areálu rádi co nejdříve vrátí. První ohlasy tým manažerů jednotlivých zemí a především generálního sekretáře EFRY pana Stumpfa jsou velice kladné a hovoří se o tom, že by bylo dobré tento závod samozřejmě na příští rok tady nechat. Ich bin sehr zufrieden, also ich bin begeistert von der Anlage. Jsem velmi spokojený a nadšený z celého areálu. Podle mne je to opravdová senzace, co se tady podařilo vytvořit. Do budoucna doufám, že se organizátorům bude dařit a že se v tomto areálu zase uvidíme. Pevně věřím, že snad už příští rok. Wir hoffen, dass wir nächstes Jahr wieder hier sind. Všichni věříme, že bude mít tradici a že bude každým rokem u nás jeden ze seriálů těchto závodů pořádán. Už od loňského roku nastává takový obrovský boom tady těch bugin, těch velkých měřítek large scale a věřím tomu, že příští rok se nás tady možná sejde 100, pokud dostaneme to Grand Prix do České republiky. Vždycky se bude jednat jenom o finance, protože rozpočet tohoto závodu se blíží 250 000 korun a to samozřejmě klub, jako je náš, dost těžce schání. Byť samozřejmě jsme oslovili hodně sponzorů. Všichni, kdo přijeli zvenku, tak jsou nesmírně překvapení přípravou závodu, organizací, přípravou zázemí nebo vůbec celým zázemím. A shodli se na tom, že jestliže letos je tady 70 nebo 80 jezdců, takže příští rok máme čekat 150.